Tak jo, další okýnko. Končíme 12. Tak, poslední. Zabij mě dupy. Tak to vůbec netuším. Je to něco se špachtličkou. Je, to dopadlo úplně. Tak, tohle se teda není špachtlička, jenom nějaký kód. Tak a z balení vyplývá, že to je miniatura make-up removeru, jako odličovače na oči, na vodě odolné věci, speciálně. Takže, jako upřímně, jo, jako vyzkouším, nemyslím si, že bych si to koupila v plném balení, tohle určitě ne. To si myslím, že teda jsou jiný levnější větší věci, které fungují. Ale na cestování úplně suproví, nebo aspoň suproví, že je to malý. A až vyzkouším, tak řeknu, jestli to teda i tak perfektně funguje. Já jdu teda zkoušet dělat to sněžítko. Uvidíme, co z toho za blbost vyleze. Beru si tady na to, tady zdobítka na nechty. Tam jsou i hvězdičky v tom, mašličky a takový blbosti, maličký Hello Kitty. Tak jsem si říkala, že tam třeba něco nasypu. Pak třeba na oblepení ty láhve. Nějaký kamínky, nějaký srdíčka. Tuhle stužku, já ještě nevím, co přesně použiju, tak ukazuju prostě, co jsem se jakoby nachystala. Tak nějakou zásobu třpytek. A jo, ten glycerin. Lepidlo, pak nějakou tutu, já mám ráda strašně tady ty, mám to taky i na štětce z těch, z marmelád z Lidlu. Takže takovou jakoby menší chci zkusit jako první a do toho jsem vybrala jednu z vánočních ozdob tady toho Ježíška. Že ho tam prsknu a uvidíme, jak to bude vypadat. Pokud by se to povedlo, tak druhý level bude obrovská s Elzou. Ale nechci ji ukazit dřív, než zjistím, jestli to funguje. Tak, abych začala, tak první, co je nejdůležitější, jako mít tu sklínku čistou, to je asi jasný, že? Takhle přilepíme tady toho Jeezyse. Jak bude držet, jestli bude držet dobře, tak prakticky máme za chvilku hotovo. Takže já mu nožičky trošku takhle polepím. Tím naším výborným lepidlem, který je na všechno. A až budu u našich, tak si ho zase koupím a koupím si doma aspoň 3. Protože už jsem s tím zalepila tolik věcí, co to lepidlo máme doma a všechno s tím dobře drží. Mělo by to být lepidlo, který se vám samozřejmě nerozmočí ve vodě, to je asi logický. A mělo by to být hračka, která se nerozmočí ve vodě, to je asi taky logický. Tak vypadá, že to na tom jako drží. Budeme doufat, že se to neodlepí v té vodě. No uvidíme prostě, je to pokus, že jo. Ještě. Třpytek není nikdy dost. Já tam dám celý, ne? Je, ty jsou růžový, tak to jsem nechtěla. Takový zajímavý. Cit, jestli to bude plavat, protože to by bylo hezký na tu Elzu, si myslím, ty srdíčka. Trošku vody, trošku toho glycerínu a ne úplně povrch, protože něco zabere jako ta figurka, že jo. Doufám, že jsem těch třpytek nedala tolik, že bude ta figurka jako vůbec vidět, jo. No, uvidíme. Můžeme to nazvat pokus číslo 1, Santa ve zlaté vodě. Tak, a tam toho glycerínu na to. Já takhle ještě objedu ty kraje tím lepidlem. Já jdu Santu zakroutit. Jo, jinak já si nazdobím to víčko, ale až to budu vědět, že to nějak drží. Já se bojím to ještě od... Je, on je celý olepený od těch třpytek. Já to teda takhle jako zamíchám už. Vypadá to zajímavě, myslím si, že na Elzičku. Použiju podstatně méně třpytek. Takže první poznatek, jo, nemělo by tam těch třpytek být tolik, aby nebyla vidět figurka a nesmí vám tam zbýt takhle blbě ten vzduch, protože potom to nefunguje.
Tak, první pokus mě přijde jako neúspěšný, protože jak vidíte, tak nevím, z nějakého záhadného důvodu se mi tady ty zlaté třpytky takhle nechutně slezly dohromady, i když tím zatřepu. Plus vody jsem tam měla pořád ještě málo, i když to bylo jako už, že to teklo ven, nerozumím tomu. Tak vlastně, že Ježíšek jako není úplně to v té vodě. Nevypadá to zle, to jako říct nemůžu. Okraje jsem takhle jsem udělala to víčko, začistila jsem to tou stužkou a tady jsem ještě ten konec, kde je to spojený, dala takhle to srdíčko. To si myslím, že je v pohodě, ale víc vody to chce, jednoznačně méně třpytek. No to bych nebyla já, abych tamhle poprvé nenasypala všechno, protože teď to je takové jako... Jako vypadá to jste hodně draze, jako jo, to asi neříkám. Tam zlata, šajní se to, ale jako nevypadá to prostě tak, jak jsem chtěla. Takže to budu muset opravit a pak zase vám to ukážu. Tak, já jsem se do toho dostala zpátky, do té láhvičky, takže odeberu tady ten humáč nahoře. Je, ale mě to přijde jako hezký, jako hrouda zlata. No, mě to nedalo, já jsem tam nahoru ještě prdla trošku stříbrných třpytek. A ty udělali nahoře zase takovou tu vrstvu, takže se obávám, jestli mi tam zase neudělají takový to bahínko. Jakoby, že se nechcou potopit a zamíchat do toho zbytku. Jak vidíte, furt jsou nahoře. A jinak jako musím říct, že to je fakt jako bezva pocit se v těch třpytkách takhle máčet. Tak jo, abych vás pobavila, tak já jsem to teď zavřela tak, že tam nebyla ani bublinka vody. Protože když jsem to zavírala, tak vlastně ještě ta voda vytekla trochu ven. A už vím, kde se mi i minule vzalo tolik toho vzduchu a kde se mi bude brát ten vzduch teďka. Protože to je tady ten Ježíšek. On totiž jak je dutej a vypouští ze sebe ty vzduchové bubliny, tak mě to tam vevnitř plní tím vzduchem. Bože, to jsem zase na YouTube něco viděla, co jsem doma musela vyrobit, že? Tak tady je finálka. Vidíte, že nahoře to není úplně tragický s tou vodou. Když to máte naopak, tak to vlastně není vidět, ale ono to nebude stát naopak. Že? Tady jsem to zase začistila takhle. Tím srdíčkem. No, teď tím teda zatřepu a uvidíme. Jo? Mně to nakonec přijde potom všem i rozkošný. Ale myslím si, že na naši rodinu jedno sněžítko je až. Takže tu Elzu asi jako máčet a ničit nebudu. Ale tohle mi přijde fakt roztomilý jako dekorace. Věřím, že dětem se to bude líbit hodně. Ježíšek se mně líbí, povedlo se to. Dám vám vědět, až se to rozjede, až mi se to někde vylije, až mi to děti někde rozbijou. A určitě si dáme vědět, nebojte, bude update. Ale líbí se mi to. Já jsem na tady ty věci jako všeobecně hodně zatížená. A od malička už jsem milovala takovou tu hračku, jak v té kouli máte vlastně tu kačenku. A když ta koule se utálí, tak ona na té vodě plave a jsou tam nějaké blbosti v té vodě. A já jsem tu hračku nikdy neměla, takže dceři jsem ji hned koupila. On to dělá, myslím, Fisher Price. A měli jsme doma takovou tu láhev od koňáku, nebo s koňákem, ona není otevřená do teďka. Myslím si, že byla tady ta v Pupendu. V Pupendu ji ukazovali, nebo v Pelíškách. A teď vám fakt neřeknu, jestli to byly Pelíšky nebo Pupendu. Tam tu láhev mají. Je to koňák, vlastně to, když zatřepete, tak v tom lítá voda, v té vodě jsou takový zlatý hoblinky. Oni v tom tak poletují, když s tím zatřepete. A vevnitř je malá sklenička, pod tou malou skleničkou v té vodě je baletka s červenou sukínkou. Když natočíte prostě na klíček ten koňák, tak vlastně to hraje a ta panenka se točí a tancuje. No a tady z toho já jsem byla vždycky jako dítě unešená, vždycky jsem jako prosila mamku, ať mě to natočí a koukala jsem na to hodiny. Jako. Rozhodně si myslím, že to stojí za to, pokud máte malé děti nebo pokud jste na takové blbosti a dekorace jako něco si vyrobit, že vás to prostě jenom baví a chcete zaměstnat nějak ruce. Jsem tady loupu ještě to lepidlo s dovolením. A myslím si, že to bylo super to udělat. Myslím si, že nakonec výsledek je mnohem hezčí, než to, co k němu vedlo.
No a kdybych měla říct k tomu své poznatky, jelikož já jsem se inspirovala samozřejmě na YouTube, hledala jsem různý zdroje, různý videa, různý i články, kvůli tomu glycerinu právě, bez toho to nejde, žádnou náhražku jsem nenašla, nikde žádnej, nikdo jako, každý říká jako dávejte lehčí třpitky, oni pak padají pomaleji, ale podle mě jako ten glycerin v tom asi potřeba je, aby to tak nějak jako byla ta voda taková jako olejovější. Tak za prvý, použijte místo lepidla chemoprén, protože podle mě bude držet líp a zamezíte tomu, aby vám to fakt někdy jako se stalo, že se vám to povolí to víčko nebo začne protíkat nebo něco. Ten chemoprén bude fakt podle mě jako sázka na jistotu. Druhá věc, nalijte to úplně povrch, co nejvíc to jde, ať vám klidně trošku ty vody vybuňkne ven, když to zatáčíte ten uzávěr, protože si myslím, že to je fakt hezký, když tam ta, ten, toho vzduchu je fakt co nejmíň. Ale každopádně doporučuji nedávat tam dutou hračku, nebo aspoň zalepit jí ty díry, když ji tam dáte. Takže vás všechny zdravím, můžete si hezký svátky, Vánoce a tak, jestli máte děti, nemáte děti. My, když jsme neměli děti, tak jsme si užívali se psama, že jsme s nima šli prostě do hlubokého sněhu. Nechali jsme je běhat jak trhlí prostě. Pak jsme je doma zahřívali a vytírali ručníkama, aby nebyli nachlazený. Pod stromek jsme jim kupovali dárky, jakože x prostě dobrotek, tím myslím jako sušený masíčka a tak. A konzervičky takový ty hodně dobrý. A nebo jsme jim koupili třeba sadu. Tomu pitbullovi, jak jsme ho měli Picassovi, tak jsme koupili třeba sadu jako tenisáků, takovej velký pakl. A malýmu Rembiškovi jsme koupili prostě nějakého třeba zajíčka velkého plíšovýho, růžovýho a tak. Takže my jsme si to užívali vždycky jakoby tak tím, že jsme obdarovávali ty naši drobotinu, ať už to byly štěňata, nebo teď to jsou i děti. A štěně. No my dva si s manželem dárky nedáváme, dáváme si symbolický jenom, protože se říká, že když tam nenajdete nějaký dárek, tak to znamená, že jste zlobili a před dětma to není zrovna výchovný. Takže my si tam dáváme ten symbolický dárek. To je všechno. No, já se loučím, mějte se, ahoj. Thank you.